problém, protože také ho byli zakackání. Krásný, teď jste viděli ty dva komíny a ten dvakrát turbem přeplňovaný dopovaný motor. Také sportovní ředitel velké ceny Mohelnice, který všechno třeba velkou šanci velký kům. Thank you.
sekcích, jak se posádka jmenuje. Samozřejmě, pokud máte chuť a chcete posádkám zatleskat, zapískat, zafandit. A stejně pořád něco říkám. To je blbost, co říkáš, proč je o tom víčku, ale tam leží Tatra na boku. Tam leží Tatra na boku, tam leží. Já bych to zhodnotil tak, že se mě zatím, jakoby, že ještě jsme neviděli těch aut moc. TPčko, 15 do startovního pole.